čem v současnosti vidíte silné stránky a příležitosti ochrany přírody? Pokud jde o ty silné stránky, myslím si, že se dlouhodobě těch posledních 30 let ochraně přírody a krajiny daří ta, řekněme, zvláštní ochrana přírody a krajiny, to znamená ochrana druhů, zvláště chráněných a řekl bych obecně územní ochrana. Tak to máme ošetřeno přibližně třetinu naší republiky z hlediska rozlohy. Ale já bych ještě možná skutečně kromě toho vypíchnul a chtěl pochválit jedinečný počin, a tím jsou územní systémy ekologické stability, které tady od začátku 90. let nebo v té první polovině 90. let začaly být implementovány. A skutečně díky nim se podařilo zachránit spoustu velmi cenných lokalit před zástavbou a dalšími aktivitami, ale jsou tady dodnes a do budoucna jako rezervy pro tvorbu nových biotopů, pro obnovu původních a podobně. Takže zvláštní ochrana přírody si skutečně myslím, že funguje v této zemi takovým konzervativním způsobem, ale velmi, velmi dobře. Osobně si myslím, že silné stránky jsou legislativa. Myslím tím legislativou České republiky, která byla přijata už v 90. letech, která nastavila, myslím si, vysokou laťku. Bohužel tahleta legislativa teda zůstává zároveň i nevyužitá, nebo její potenciál. Konkrétně se to projevuje třeba Česká inspekce životního prostředí má obrovský mandát, ale co se týká ochrany biodiverzity, tak zcela selhává. Například podněty, které já jsem tam během těch 20 minulých let jako podal, tak žádný z nich nedopadl ve prospěch biodiverzity. Jako další silnou stránku ochrany přírody tak vnímám mladou generaci, která vyrostla okolo implementace legislativy EU do České republiky. Konkrétně mám na mysli hlavně program Natura 2000, kde spousta mladých lidí se dostala do terénu, vedlo to k úžasnému poznání terénu, úplně na nové úrovni. Další silnou stránkou ochrany přírody si myslím, že jsou fondy EU, protože díky tomu proudí spousta peněz do ochrany přírody a do zajímavých projektů, které byly dřív nemyslitelné. Zároveň to na mnoha místech přineslo rozčarování kolem byrokracie, kterou jsme si kolem toho vytvořili. A tady je potřeba říct, že ta byrokracie nejde z Evropské unie, ale hlavně u nás teda vzniká. A to vidím jako problém. Co podle vás současné ochraně přírody nejvíce chybí? Na těch zhruba 2/3 rozlohy našeho území, které není ošetřeno některým z institutů územní ochrany, tak tam bych viděl, že bychom se na to měli do budoucna daleko více zaměřit. Měli bychom více akcentovat opravdu účinný dialog a nacházení nějakých východisek pro lepší ochranu, jak druhovou, tak jinou, v těch částech krajiny, kde jsou zemědělci, kde jsou lesníci, kde jsou vodohospodáři, nebo kde je územní rozvoj, stavitelé a podobně. To se nám moc nedaří. Tady se obávám, že v naší české krajině dochází ke stále většímu otevírání nůžek, ke stále větším kontrastům, pokud jde o míru ochrany. Dneska některý ze zemědělců kvůli snížení nákladů prostě raději mnohokrát postříkají pole, než aby použili pluh nebo kultivátor a podobně. Čili nahrazuje se mechanické zpracování půdy, kultivací, podobné věci bychom možná našli i v lese. A tady je potřeba hledat daleko více přístup ochrany přírody a krajiny do těchto jednotlivých činností skrze dotace, skrze další aktivity, skrze dialog. A možná to, co ještě jako druhou věc postrádám v naší ochraně přírody a krajiny současné, je více vizí. Koukat se trochu víc do budoucna, protože dovedu si představit, že ochrana přírody a krajiny v roce 2050 a dál bude vypadat výrazně jinak než dneska a měli bychom se na to postupně připravovat. Myslím si, že ochraně přírody chybí hlavně silné vedení, protože je vidět, že se nám ztrácí vize, že nemáme úplně jasno, jak chceme dál postupovat a jak prosazovat velké změny, které nás určitě čekají ve spojení s výzvama, co se týká globálního oteplování a tak dál. Myslím si, že jsme se ještě nestihli vypořádat s 20. stoletím, který znamenalo zánik tradičního hospodaření a nástup socialistické intenzifikace, která přinesla odvodnění krajiny a obrovskou eutrofizaci a jiné formy znečištění, zatímco to 21. století přináší jako daleko větší výzvu v podobě globální změny klimatu a to je ještě jako
o mnoho řádů výš než to, co jsme dosud jako ani vlastně nezvládli. Taky je problémem lesnictví, jelikož řídíme se poučkama z dob Marie Terezie a neustále hájíme tradici středoevropského lesnictví, namísto aby jsme pokročili k progresivnímu modelu, který by zahrnoval reflexi toho, co se kolem nás děje. Jakými novými směry by se měla ochrana přírody ubírat do budoucna? Bude to zase daleko více o spolupráci mezirezortní, protože tím hlavním tématem zcela jistě bude klimatická změna. A v tomto postrádám kroky, které jsou dostatečně účinné, dostatečně rychlé, chybí mi pilotní projekty, které ověřují nejúčinnější řešení a podobně. Na druhou stranu, myslím si, že skutečně se musíme zaobírat nebo zamýšlet nad tím, jaké jiné metody budeme používat, možná i jiné cíle budou po roce 2050 nebo i předtím. Měli bychom se připravit na daleko více kompromisů ze strany ochrany přírody, protože v dnešní situaci, v dnešní třeba i energetické krizi dovedu si představit, že budou větší kompromisy směrem k obnovitelným zdrojům energií, směrem k umísťování fotovoltaik nebo větrných elektráren v krajině, ochrana krajinného rázu a tak dále. Dovedu si představit, že další kompromisy možná se budou muset daleko více činit tam, kde budeme chtít stavět vodní nádrže, abychom prostě zabránili suchu do budoucna. A nemyslím ty velké přehrady, ale všechny vodní nádrže. A že to už velmi často bude něco za něco, jo? Že to bude třeba ta vodní nádrž za cenu třeba ochrany nějakého konkrétního druhu nebo něco takového. A tady bych řekl, že doposud ta ochrana přírody je velmi rigidní. A myslím si, že do budoucna se budou muset daleko víc otevřít té realitě. Myslím si, že tahle otázka je velice těžká, že může mít jako dvě větve. Jedna větev by byla o tom, že si můžeme vykládat, jak rozvíjet dál témata, které tady máme v současné době. A druhá větev té otázky směřuje k tomu, že je možný, že všechno naše ochranářské snažení bude jako smazaný tou globální změnou, která přichází. Jsem přesvědčený, že tak, jak se říká, že je nějaká bezpečná hranice jako toho oteplování, který si můžeme dovolit, jsem přesvědčený, že tohle není pravda. Buď ta hranice jako bezpečná neexistuje, nebo už jsme ji překonali, nebo překonáváme možná v téhleté chvíli. Myslím si opravdu, že příroda, na kterou se díváme, už je jen takový jako artefakt. Vznikala prostě v jiné době, než v jaký se nacházíme v současné době. A jsou ochranářská témata, kterých si myslím, že se globální oteplování úplně nedotkne. A to může být třeba ochrana velkých šelem nebo návrat velkých savců. Horší to bude určitě s ochranou na vodu vázaných ekosystémů, protože ta voda zkrátka mizí. Určitě bychom měli velkou pozornost věnovat zdraví ekosystémů a jejich obnovy pomocí revitalizace, protože určitě zdravé ekosystémy rovná se největší pravděpodobnost, že obstojí ve změnách, které nás čekají.